Zdravím vás, systémací. Dneska si dáme další vstup, další možnost tréninku, pak můžete všechno kombinovat vlastně z toho, co jsme natočili, tak si můžete udělat svůj trénink. Takže dneska začneme zase rozcvičkou jinou, jo? A sice švihadlo. Švihadlo je úplně asi nejúžasnější věc na fyzičku, na kapacitu plic a na hubnutí. Jo, takže můžete si určit podle sebe, jestli pojedete po půl minutě, po minutě, jo, boxeři jezdí třeba 3-5 minut. Takže si to udělejte podle sebe a pár kol si dejte švihadlo. Máme tu na systémě takové fajn švihadlo, má to ložiska, takže se vám s tím bude dobře skákat. Je v tom pro vás, který je docela těžký, takže taky dobrý. Další rozhýbání na nohy. Uděláte si vlastně takové jako kdyby mety a k jednotlivým metám se budete běhat, ťuknout a vrátit pospátku v takém tempu, které vám bude vyhovovat. Jo, takovým způsobem další cvičení, kdy lehce rozhýbem horní polovinu těla. Bude vlastně simulování soupeře a budete procházet co nejtěsněji kolem. Jo? To znamená s nějakým takovým způsobem systematickým, skrytém a kolem soupeře. Ukážem si. Ruce, jsem v bojovém postoji, nohy tlačím k tělu, pěstí mám vpředu, dýchadla, nemám ruce vzadu a procházím kolem soupeře úplně natěsno. Stavím se zase do stabilního postoje a zase do stabilního postoje. Otáčím se a procházím znova. A pěkně kolem soupeře. Jo, zatím nebudeme řešit to, že by soupeř zůstával za zadama, ale teďka cvičíme a rozhýbáváme horní polovinu těla. Tak až bude v posledním kole, tak ho pošlem k zemi. Můžete se tam zařadit. Tak, další cvičení, které pojedeme, bude s naším Bobem, s kamošem. A bude to takové drillové cvičení na nasazení škrcení. Takže cvičení bude vypadat takovým způsobem, že si zase uděláte kola, po té minutě třeba. Stojíme za Bobem a jedeme. První je úder na krkavici a nasazení škrcení. Pak bude z druhé strany úder na krkavici a nasazení škrcení. Jo? Takže takovým způsobem budeme fungovat. A další drillové cvičení bude s krátkou tyčí, která imituje teleskopický obušek. Nebudeme to cvičit s obuškem, aby jsme moc neublížili figuře, takže budeme cvičit s dřevěnou tyčí. A bude to opět způsob škrcení. Pojedeme tři způsoby, tři kola. Takže první způsob bude, jsme v bojovém postoji, jdeme do úderu na krkavici, nasazujeme škrcení a lámeme hlavu. Jo? Takže ještě jednou bum, bum, bum. To bude první. Druhý bude zase bojový postoj. Vcházíme vedle krku z druhé strany, chytáme a uzavíráme nůžky. Jo, takže škrtíme krkavice, chytám a uzavírám nůžky. A třetí způsob bude ten, který jsme teď cvičili. Dostávám se z boku k soupeři a takovým způsobem mu fixuju hlavu. Z boku to škrcení, co jsme teď dělali,
a takovým způsobem ufixujete hlavu. Takže ty tři způsoby pojedeme, zase si učete kola, čas. Samozřejmě další blok, zase posilování, činky, všechny partie, ale to už vám nenahrávám, protože to jsme dávali minule, jo? Takže určitě zařadit taky nějaké posilování do tréninku. Určitě nezapomeňte do cvičení zařadit i techniky úderové, jo? To, co jsme si ukazovali zase posledně, tak se tu s tím nebudu nějak rozvašňovat. Říkal jsem vám, rukavice, ať máte buď pytlovky, nebo tady ty na MMA jsou lepší, jo, můžete s nima potom i u různých cvičení chytat, jo, že můžete chytat vlastně na obličej, jo, to v rukavicích pytlových neuděláte. Takže jedeme a pojedeme vlastně zase po pěti kolách techniky úderové, jo. To znamená zase dodržovat to, co jsme si už řekli, a už si jedete svoje. Různé kombinace. Ale důležité, abyste byli pořád zakrytí. No a nakonec tréninku určitě nezapomeňte kliky, jo? Buduje to pěkně, ramena, prsa, posilíte, cvičíte s vlastní váhou. Máme za sebou třetí vstup na tréninky se hodinku 40, to trvalo. Jak jsem říkal, můžete kombinovat časy kola, udělat si podle sebe. Byl to jen takový hrubý návod. Systemací, zůstaňte zdraví. Těším se do příště.